Takže čau, sloní trus, dámy a pánové, já vás tady vítám u Alien vs. Predator Classic 2000 a minule jsem vám ukazoval, jak projedu za Predatora, jak projedu tuhletu první misi Waterfall. Ale hrali jsme ji normálně, takže teďkom vám ji to uděláme znova, ale vlastně uděláme to v tom nejrychleji, zkusíme to prostě v rychlém čase. Takže přeskočíme a jdeme na to. Tak, tady se s tím nebudeme vůbec párat. Ty vole, on byl zrovna tady. No to dělej, honem, nemám moc času. Takže už to máme za sebou, takže čau!